Čau, já vás vítám u nového videa a dneska jsme vyrazili zase na jeden pump track. Jsme v Břasech, nebo v Břasích, jak se to skloňuje? Dneska jsme ve městě Břasy a je tady ten pump track. Normálně bych řekl, že není tak velký, ale vzhledem k tomu, že jsem to tady včera celý odklízel od sněhu, tak ten pump track není úplně nejmenší. Vypadá docela dobře, tady okolo je takový multisportovní areál, celá spoustu věcí, je to tady fakt pěkný, takže jdem to vyzkoušet, jdem si zajezdit. Oh man, Jakob Vencel! Teď se vybízí docela zajímavý transfer z tady kraje té klopenky a potom takovej schod a do takového bengu tamhle, takže to vyzvu. Wow. Docela dobrý jako. Jo, Barnabáš. Ještě jeden. Ale si musím sundat mikinu, protože to je održku. Make good. No. Docela pěkný je, tady jsou ty dvě klasické klopenky k sobě. A tím, že tamhle navazuje další, tak tady otvírá pár možností na nějaký transfery. Takže pojďme je vyslat. Jinak Břasy jsou v Plzeňském kraji, je to kousek od Rokycan a z Prahy je to zhruba nějakých 65 km. Tak jenom abyste se zorientovali, kde teďka se právě nacházíme. Budu skákat z té klopenky sem do toho pofiderní boule a potom tady z té klopenky tam, pokud to vyjde. Už to natáčí? Ukaž nějaký trik, Václave. Pojď. Barnabáše. Jak za mladá. 33 let. Takový skluzy. Dobře. Jak za mladá. Young boy. Je to tam. Jaký si dáš? Kafe, lesní plody, banán, čokoláda, vanilka. Čokošku. OK. A já si dám cold brew coffee. OK. Jinak moje spolupráce s YFood pořád pokračuje, takže jestli máte zájem vyzkoušet tyhle ty produkty, tak pod videem máte slevový kód, je na to teďka 15% a je to komplet jídlo. A třeba pro mě v takových chvílích poježdění, když člověk má hlad a rychle to tam chce něco doplnit, tak je to podle mě úplně ideální. Ale je potřeba se vrátit k tradici na každém pump tracku udělat miniflip. A vzhledem k tomu, že jsme tady jenom dva, tak to budeš buď to ty nebo já, tak nevezmeš to za mě. Litra. Tak jo, ty vole. Fuj, to bude hnůj. Počkej, ramínko. Dobrý, dobrý. Jedem. A byl víc mini, než jsem chtěl. Jsem si říkal, že to bude. Tak jo, hele, ten pump track tady není vůbec špatný, je docela velký. Myslím si, že odpovídá zhruba tomu té době, kdy vlastně byl postavený. Myslím, že tady stojí zhruba rok a půl a je takový hodně podobný jako ty ostatní pumptracky, na kterých už jsme byli. Zase tady jsou takové dvě věci, které by asi mohly být trošku lepší, malinko vyšší klopenky a ty boule jsou hodně ostrý. Ale na druhou stranu zase je tady docela dost možností, dají se tady vymýšlet různé cesty, takže to je fajn. A jestli bych měl dávat nějaké hodnocení, tak bych to viděl na takových 5,5 bodu z 10. Myslím, že to není vůbec špatný a jak jsem říkal, je tady celý velký areál, je tady spousta věcí, takže myslím, že to stojí za to tady navštívit. Zdar. Se mě točíš na Instagram. Takže změna dne a lokality, je druhý den ráno a právě jsem na Štvanici vedle skateparku, že půjdeme to trošku pojezdit. Je to tady trochu víc takový skateový, ale myslím, že to úplně nevadí. A musím říct, že mám fakt radost z toho, že teďka s tím ramenem už můžu nějak docela tak jako normálně jezdit. Musím samozřejmě být ještě pořád opatrný, určitě nechci spadnout na to. Takže dávám si bacha, ale postupně zkouším, co se dá, co bolí, co nebolí, co jde a tak. Takže mám z toho radost, takže pojďme jezdit. Ale ještě ti ukážu teďka jeden trik, který je nejvíc, který se teď nejvíc bojím. Tak dneska to úplně nebyla taková session, jak bych si býval představoval. Bylo tady relativně dost lidí a začalo pršet, takže ta střecha je vysoko, takže vlastně když prší, tak stejně většina toho parku je mokrá, takže se tam nedalo úplně moc jezdit. Ale i tak, jako já jsem teďka rád fakt za každý den strávený na kole. Musím říct, že mě to fakt baví, že jsem zpátky na pevňáku, takže to je super. Ještě než skončím tohle video, tak jsem chtěl moc poděkovat Dacia.cz za skvělý rok. Bohužel naše spolupráce končí, takže teďka si užívám poslední dny s tímhle svým autem. Takže ještě jednou díky moc za všechno, díky moc za podporu, bylo to super. Tak jo, to už je asi úplně všechno pro tohle video. Doufám, že vás to bavilo a vidíme se příště. Čus!